Do projektu jsme se vlastně přihlásili, protože jsme si kladli otázku, jestli vyučovací proces není možno obohatit i o samostudium žáků doma. Do projektu jsme vstoupili z důvodu, protože jsme shledali částečné výhody distanční výuky minimálně pro některé skupiny dětí. Když jsme přemýšleli, které žáky do distanční výuky zapojit, tak jsme se rozhodli pro žáky maturitních a předmaturitních ročníků. Do projektu se zapojila vždy jedna třída ze třetích, čtvrtých a pátých ročníků. A jsou zařazeni prosím všichni žáci, což vidíme obrovskou výhodu. Samozřejmě jsme se při nastavování programu setkali i s nevolí ze strany žáků, rodičů, kolegů. I rodiče přivítali tuto možnost, takže jsme s rodiči nějakým způsobem nebojovali. Zpočátku někteří rodiče byli trošku rozpačití, ale dnes se kombinované vzdělávání velice ujalo. Pro děti zásadní benefit, který uvítali, bylo to, že především v zimních měsících nemusí stávat za tmy a zpátky se vracet domů za tmy. Díky projektu jsme zjistili, že kolegové učitelé jsou velmi tvůrčí osoby. Každá třída, každá paní učitelka projekt pojala po svém. Některé úkoly byly skutečně zajímavé, když například kolega fyzikář místo výuky fyziky v daném týdnu poslal žáky do hvězdárny s nějakými samostatnými úkoly. Děti se sešly u rybníka, sbírali materiál, z kterého potom doma vypracovali nějaké prezentace a závěry výstupy. Já jsem za ten projekt velmi, velmi spokojená a vidím v tom velké obohacení pro naši školu. Po této celoroční zkušenosti je to model velmi zajímavý, ale nejsem si jistá, jestli by měl být aplikován plošně. Závěrem našeho pilotování je, že model je obohacující pro vzdělávací systém v České republice a že je potřeba ho legislativně uchopit. Opravdu záleží na profilaci konkrétní školy, která musí zvážit, jestli to je to, co pro své žáky chce nabídnout.